Když muži vraždí ženy, fenomén zvaný femicida se nevyhnul ani Česku. Je na vzestupu, jak by se z případů posledních měsíců mohlo zdát? A co se děje v hlavách lidí, kteří vraždí? Odpoví forenzní psycholožka a soudní znalkyně Ludmila Čírtková, která je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Muž šroubovákem bodne do krku ženu, samopalem zastřelí zbytek rodiny. 3 dny předtím jiný muž zastřelí bývalou partnerku a jejího syna. Týden předtím je po dlouhodobém násilí partnerem ubita 27-letá žena. To všechno jsou případy z minulého měsíce, z Česka. Ano. Je to jenom dojem, anebo jsou v Česku na vzestupu vraždy v partnerských vztazích? Já se obávám, že bohužel nejde jenom o dojem, ale že jde o fakta. Nasvědčují tomu i statistiky. Policijní statistika uvádí, že za první 4 měsíce registruje policie 28 vražd motivovaných osobními vztahy. Takže když vydělíme toto číslo 4, tak zjistíme, že každý měsíc pravděpodobně došlo k 7 takovým kauzám a to je skutečně nárůst. Je to dokonce, bych řekla, skokový nárůst, ale je nutné říct, že víme, že určité kriminální jevy mívají konjunktury. To znamená, že se vyskytují v té křivce nahoru a dolů. Takže jsou ve vlnách. Že jsou ve vlnách, přesně tak. A že nevíme přesně, čím tyto vlny vznikají. Tak možná, že jsme svědky takové vlny, což by potom znamenalo optimistický výhled, že by ta vlna měla také odejít. Ty vlny samozřejmě bývají reakcí na něco, co se děje, ve společnosti, ať už v makroměřících nebo v mikroměřících, ale vždy jsou to okolnosti, které nějakým způsobem se promítají do života, tady v tom případě do života rodin. S veškerou svojí zkušeností vlastně z téhle oblasti, když se díváte na tu statistiku, která něco takového, to, co jste tady popsala, teď ukazuje, tak jako dokážete alespoň nějak vzdáleně odhadnout, čím taková vlna, pokud to je vlna, může být vyvolána? Jako co to vlastně může být? Já si myslím, že je to vyvolané nějakým zemětřesením. Představuji si to tak, jako bych řekla, tsunami. A to zemětřesení tvoří úplně konkrétní změny v životě. To znamená okolnosti, na které nebyly v tomto případě rodiny delší dobu navyklé nebo dokonce i připravené. A takže bych skutečně dávala ten současný zvýšený výskyt, řeknu, tragédií a tím i konfliktů v rodině do souvislosti s nedávnými zatěžujícími faktory. To znamená samozřejmě s ekonomickou krizí, protože rodiny mají v peněženkách méně peněz. Dávala bych to do souvislosti s tím, že tento vnější stres je zastihl v době, kdy jsou oslabeni ještě post-covidovými efekty, jestli to takto mohu říct, protože vlastně 2 až 3 roky života pro nás znamenaly, že jsme vypadli ze sociálních struktur, vypadli jsme ze sociálních vztahů a to taky znamená, že jsme vypadli z tréninku, jak s druhými vycházet, z tréninku, jak si připravovat třeba drobné radosti, z tréninku, jak zvládat konflikty, jak třeba vyjednávat. Takže v tom malém prostoru, ve kterém vlastně žijeme v rodině, tak na tom se všechny tyto negativní věci, bych řekla, vyostřují, stávají se výraznějšími. A protože to je úplně nejdůležitější místo našeho života, tak třeba i to, co jsme dříve nějakým způsobem ustáli, tak najednou máme méně zdrojů pro to, abychom to vyřešili. Pokud ta kauzalita funguje takhle, jak jste to teď vylíčila, tak máte, když se budeme držet těch vln, máte vlastně v paměti, že to v minulosti takhle chodilo? Protože pokud jste mluvila třeba o ekonomické krizi, tak máme za sebou ekonomickou krizi v letech 2008-2009 a zajímalo by mě, jestli ta kauzalita tehdy fungovala podobně. Nevybavuju si, ale vysvětlovala bych to tím, že nelze srovnávat tehdejší dobu
se současnou dobou, protože do toho musíme promítnout, co se ještě dělo kolem nás. A takže já bych do toho ještě vpustila například digitalizační fenomény, sociální sítě, vlastně soukromí, které je prezentováno jedním kliknutím na veřejnosti. Takže do toho vstupuje třeba i digitální ohrožení, digitální násilí. Mluvíme v současnosti třeba o digitálním násilí i na ženách. Takže i to může být důvod, že právě teď a tady řešíme vlnu, která se nemohla dříve opakovat, protože možná byly dříve jiné nárazníkové bariéry, které mezi tím odpadly. A vyskytují se nové fenomény, možná i, že i tím novým fenoménem může být zvyšování seniorské populace v rámci obyvatel. Já to zmiňuji z toho důvodu, že my mluvíme o strašně, nebo o velmi heterogenním fenoménu. To znamená o vztahových vraždách, často vícečetných a často s následnou sebevraždou. A to je skutečně značně heterogenní fenomén. A proč zrovna v tomhle okamžiku na to odkazují, že ty různé scénáře mohou mít zase různé dílčí příčiny. A takže třeba jeden z fenoménů, na který upozorňují současné studie, odkazuje na rizikový faktor, který se nazývá sdílená samota ve stáří. Jde vlastně o jev, který nejdřív zaregistrovali studie v Japonsku, kde je, to je takový prototyp, protože tam je hodně populace ve vyšších věkových, ano, ve vyšších věkových pásmech, a najednou zaregistrovali více femicid v seniorském věku. A hledali se vysvětlení právě třeba pro tento konkrétní scénář. A to vysvětlení spočívá v tom, že v rámci seniority dochází ke změně, řeknu, sociálního začlenění. To znamená, po odchodu z aktivního pracovního života řídnou sociální kontakty. A páry se uzavírají s dveřmi svých privátů. A ta sdílená samota způsobuje mnohdy to, že tolerance na jevy, které celou dlouhou dobu v průběhu toho soužití ty partneři snášeli, prostě dalo se to, tak najednou, protože nejsou ty ostatní nárazníky, tak najednou se stávají ty jevy naprosto zásadními, takže třeba partnerka je ochotná po dlouhodobém vztahu takový vztah opustit. Takže, a to vyvolá další reakce. A to vyvolá další reakce, protože pro mnoho mužů v seniorském věku je taková to, řeknu, reakce od partnerky těžko akceptovatelná, a takže se vlastně dostávají i do situace, že vražda je snažší než připustit rozvod. Ten fenomén mimochodem byl zaregistrován už ve Švýcarsku, protože se tam objevilo v posledním roce právě větší počet vražd tohoto typu. Takže možná, že teda je dobré diferencovat, protože to téma, o kterém mluvíme, se týká jak samozřejmě mladých rodin. Některé případy, které vy jste rámcově skicoval, tak se týkaly skutečně třeba třicátníků. Je to tak. Ale na druhé straně teda registrujeme i v Česku případy femicid v seniorském věku, anebo teda partnerských tragédií a i transgeneračně.